Vítám vás u videa, ve kterém si ukážeme, jak eureka vypadá zevnitř. Teď ji máme spodní stranou nahoru. Zde je vlastně 9 šroubů, které už máme odšroubované, takže můžeme přikročit k dalšímu kroku. Zvedneme vrchní kryt. Odklopíme a zde nám zůstanou v krytu vyset tyto posuvné knoflíky na hlasitost a výšku hlasu. Takže ty si dáme bokem. V tuto chvíli bychom měli odpojit kabel, který spojuje základní desku s klávesnicí a reproduktorem. Ten už máme také odpojený, takže můžeme vlastně vrchní kryt volně. Vzít a ukázat si ho. V tomto horním díle je vlastně jen reproduktor, z něhož vede kabel na tuto desku, pod kterou je klávesnice. Tato eureka byla dosti používaná. Takže ta klávesnice i tomu odpovídá. Tady je to na mnoha místech sešroubované, takhle to nemá vypadat. Za normálních okolností by tam byly vlastně takové plastové sloupky s pružnými svorkami, které tu desku zajišťují. Tady můžeme vidět sloupky, kterými se přitahují šrouby a jistí tu spodní a horní část dohromady. Na ty se musí opatrně, protože ty šroubky jsou samořezné a kdyby se moc utáhly, tak tyto sloupky by mohly popraskat. Takže to je, co se týče horního dílu. A půjdeme se podívat do spodku, kde je vlastně celá Eureka, celá její základní deska. Když to vezmeme od levé strany odzadu, tak tady vzadu je pod tímto plastovým štítkem spínač, kterým se zapíná a vypíná baterie. Tady jsou potom konektory telefonního rozhraní. Vrátím to tam zpět. Tady uprostřed je baterie. Která je připojená na této straně svorkami, a v tomto prostoru mezi baterií a disketovou jednotkou je potom ještě konektor síťového adaptéru. Tady v tomto prostoru je relativně málo místa, takže je potřeba s tím zacházet opatrně. Tady je disketová jednotka, Standardních rozměrů bych řekl, má své oplášťování, a zde je nalepen takový lístek. Pochopil jsem, že je to asi servisní protokol z výroby. Nevím, jestli to bylo takhle pravidlem. Já těch eurek rozmontovaných jsem moc neviděl. Prakticky jenom tuto svoj. To, co vlastně na Euréce je důležité, tak je v té přední části. A úplně vlastně to nejdůležitější je tady vlevo nejblíž přední straně a to je mikroprocesor. Je to mikroprocesor Zilog z 80180 tady v této 64-pinové patici a za ním takovou další výraznou součástkou nebo čipem je čip modemu. Je to modem od firmy AMD, typ AM7910, který se do Eurek montoval a měl maximální rychlost přenosu 1200 baudů. Tady vedle procesoru Potom je pole pamětí. Máme tady vlastně matici o dvou sloupcích a čtyřech řádcích, protože toto je česká verze Euréky, tak máme obsazené první dva řádky pamětmi EPROM, ve které je uložen vlastně software Eureky. Každý z těchto čipů má 64 kB, takže dohromady to dělá 256 kB. Můžete si všimnout, že každý z těchto modulů má na sobě takovou nálepku. Ta je tam kvůli tomu, že ve chvíli, kdyby jsme tu paměť chtěli přepsat, tak musíme tu nálepku odlepit a ozářit ten čip ultrafialovým světlem, aby se její obsah smazal. Ten třetí řádek je prázdný, ten je v tomto případě nevyužitý, a ve čtvrtém, tom spodním, jsou dva moduly ram paměti, každý o velikosti 32 kB. Potom jsou tady samozřejmě další součástky, menší či větší. Já bych už zmínil jenom tyto dvě. Tohle je řadič disketové jednotky od firmy Western Digital a toto je čip RTC, to znamená čip, který se stará o chod systémových. Hodin. Ve chvíli, kdy chceme Euréku smontovat dohromady, tak vememe zase horní kryt, zhruba si zarovnáme tu horní a dolní část, potom bychom vzali ten kabel klávesnice a zasunuli bychom ho do jeho konektoru na základní desce. Já to teďka dělat nebudu, protože budu potřebovat s tou eurékou ještě něco dělat, takže uh, jenom přiklopím ty dva díly takto k sobě. Uh, teď tam ještě musím dát ty dva Knoflíky, které sedí vlastně na těch potenciometrech, to znamená, zde máme potenciometr hlasitosti a tady potenciometr výšky hlasu. Podle servisního manuálu by se měly dát do těch levých a pravých krajních hodnot, aby se to správně tam nasazovalo. Takže vidíme, že to už funguje, je to v pořádku. Potom bychom už jenom našroubovali šrouby a potom v levém zadním rohu, tady v této dírce, bychom překlapli vypínač, baterie a Eureka by začala znovu fungovat. Takže toto je vše, co se týče technické stránky Eureky. Já vám děkuji za pozornost.